Hezký dobrý večer, dámy a pánové, ještě jednou. Dovolte mi vás srdečně přivítat na představení a křtu projektu Měníme osnovy. Jenom stručně, velmi jako stručný, informační, krátký úvod, jak to bude dneska vypadat. Poté, co si projekt a samotnou kampaň představíme, budou následovat dvě relativně krátké panelové diskuze, takže doufám, že to bude svižné a informačně nabité. Poté následný křest a potom se přesuneme do té neformální části večera. Mé jméno je Michal Rosypal, jsem moc rád, že mohu dnešní večer moderovat a že jsem byl přizván k této velmi zajímavé akci. Tím heslem celého toho dnešního večera by mělo být, že změna je možná a že ke změně může přispět každý z nás. Jak konkrétně vlastně kampaň Měníme osnovy vypadá a co je vše její součástí, představí marketingový expert a takový vlastně jako neformální mluvčí, pokud tak můžu říci, tvůrců této kampaně, vám určitě velmi dobře známý Tomáš Jindříšek. Tomáši, hezký večer, vítám tě a máš slovo. Děkuji, Michale. Děkuji. Dobrý večer, vážený pane ministře, dámy a pánové, milí panelisté, milí hosté, příznivci kvalitního vzdělávání a neméně kvalitní změny vzdělávání. Jsem rád a je nám ctí, že jste dneska dorazili podívat se na naší kampaň a samozřejmě hlavně na tu zajímavou debatu. Jak říkal Michal, byla velká skupinka organizací, firem, osobností, které dali tuhle kampaň dohromady. A já, protože samozřejmě jedno video je za 1000 slov, tak vám nejdřív pustím to hlavní video. Protože my jsme ho drželi pod pokličkou, velmi tajuplně, ale posílali jsme ho v komunitě, tak já si jenom ověřím, kdo z vás už to video viděl. Takže je to taková polopremiéra, ale ono je hezké, tamhle stojí pan režisér Standa Adámek, tak pojďme se na něj podívat, ale máme potom ještě bonusová videa. 1004 až 1012 Jaromír. Podnětná, předmětná, přísudková. Portrét musí mít své proporce, obličej symetrický. 1033, 1034. Měď čile, zlato čína. Kde máš přezuvky? Účelová, podmínková. Hlava musí mít krk. Příkazy, data, informace, telefonní seznamy. Znalosti jsou důležité, ale musí to být jenom o nich? Co kdybychom znalosti doplnili o rozvíjení dovedností? Aby si z toho taky děti vzali něco do života. Můžou převzít zodpovědnost za své učení a díky tomu v něm najít radost. Třeba by se mohli naučit říct si o pomoc, vnímat své emoce a nestydět se za ně. Aby se děti nebály dát průchod tvořivosti. Aby svobodně tvořili nejen obrazy, ale i svůj život. To proč ne? A také by si mohli učit spolu komunikovat, umět vyjádřit svůj názor a vzájemně si naslouchat. A ve výsledku by pak z těchto dětí vyrostli dospělí, kteří mají svůj směr, domluví se s ostatními a ve světě se neztratí. Proto my všichni. Učitelé, ředitelé, odborníci, osobnosti. Rodiče a stát. Měníme osnovy. Aby si naše děti uměly v životě poradit lépe než my. Chcete se přesvědčit? Vstupte s námi do vzdělávání pro 21. století na měnimeosnovy.cz. Tím by to možná mohlo skončit, děkujeme za potlesk, ale to video je jenom taková drobná třešnička na dortu. To nejdůležitější na té kampani, která vlastně už není kampaň, ona se nám totiž ta kampaň trošku pozitivně zvrhla a ze začátku z jednoduché myšlenky, které byly nadace blíž k sobě a nadační fond České spořitelny, se posunula vlastně do takové iniciativy hnutí, většina z vás je toho součástí. Já jsem se ptal dám kolegyň, které vlastně to spolu s námi vytvářely, co jim přijde dneska nejdůležitější říct, kdyby to měla jedna věc být. A řekli mi to, že se dokážeme spojit, domluvit, lidi z biznisu, odborníci, organizace, firmy, je vlastně možná to nejzajímavější. Já jsem člověk, který se živí marketingem a komunikací a přemýšlel jsem, jaká je to spojnice mezi vzděláváním. A tak, jak se říká, že v moderním vzdělávání už nefunguje ta frontální výuka, tak ani v komunikační kampani už dneska nefunguje frontální kampaň, která je o tom, že ten pěkný spot poběží v České televizi, což jsme rádi, poběží na internetu. Ale to, co je nejdůležitější, bude se na sociálních sítích a všude možně na dalších místech, o kterých si ještě řekneme, odehrávat dialog. My nejsme
někdo, kdo by jako autorita vlastně vyprávěl tak, jak to má přesně vypadat. Ta původní myšlenka, jak víte, je tady napsané, vznikla na pozadí změny RVP. Ale dneska je vlastně ta iniciativa daleko širší a chce být pozitivní, ta vlastně komunikace. Je to o tom, že změny se dějí a může se do nich vlastně zapojit každý. My jsme chtěli, tady většina z vás, ale jsou tu i výjimky, jsou samozřejmě odborníci, ale my jsme hlavně chtěli oslovit širokou veřejnost a zároveň samozřejmě vás mít všechny na palubě, aby jsme společně mohli předávat ty informace a otevřít ten dialog. My chceme, aby součástí té kampaně viděli jste některé osobnosti, které říkali svůj příběh napříč obory, uvidíte ještě nějaké další. A vlastně každý z nich je vlastně určitá osobnost, která zasahuje nějakou cílovou skupinu a dokáže je ovlivnit. A to je vlastně ten jeden z hlavních principů. A my právě chceme v té, jak se dneska říká, rozdělené společnosti, aby jsme nacházeli vlastně průsečíky, aby jsme dokázali s těmi lidmi mluvit, nejenom jim vlastně pustit ten spot. K tomu spouštíme webové stránky, mimochodem lidový název Měníme osnovy byl vybrán právě proto, aby se s ním každý ztotožnil a nebyl tak odborný. Dali jsme dohromady odborníky, neodborníky, kompetence, které, jak většina z vás tuší, nebo je toho součástí, jsou tím pilířem vlastně té změny. Jsou tady lidsky přetlumočené, tam vám můžu říct takovou zákulisní vlastně informaci, že jsme to dlouho ladili, protože moji kolegové z naší komunikační agentury, kteří nejsou stejně jako já odborník na vzdělávání, tak to psali lidově, pak nám to zase kolegové z různých organizací, třeba SOFU zmíním, vraceli a teď je to snad jako napsané tak, určitě tam najdete ještě nějaké drobnosti, aby to těm lidem dávalo smysl. Zároveň, jak vidíte nahoře na těch stránkách, které dneska spouštíme, je tam možnost vlastně se propojit, stát se sympatizantem té kampaně. Není to žádná rigidní petice, kde musíte dávat občanku, ale budeme rádi, když vlastně s námi lidi, odborníci, široká veřejnost zůstane v kontaktu a právě všichni zapojené organizace jim budou posílat informace a budou s nima vést debatu. To samozřejmě není nic nového, protože řada z vás už to dělá dneska. To, co je výjimečné vlastně na té naší platformě, že spojuje ty věci, které už existují, na jedno místo. Tady jsou ještě doplňkové informace, které mi taky přijdou zajímavé. Kampaň by měla být dlouhodobá, takže budu rád a děkujeme za podporu některým firemním partnerům, firemním nadacím, které na kampaň přispěly finančně. Řada z vás se zapojila obsahově a my skutečně chceme vytvářet dialog, což zní možná tak jako příliš obecně, ale znamená to, že právě třeba na sociálních sítích, ono to není o té jedné konkrétní změně, je to právě o těch konkrétních příkladech. Protože jsme došli k názoru, který vy už určitě dávno sdílíte, že možná je to o inspiraci, že kolikrát lidé, ať už je to někdo napříč republikou, ale i odborníci nebo lidé z firem, které jsme hodně zapojili, tak třeba jenom nemají představu, jak by ta změna mohla vypadat. Zároveň nevidí, co by už mohli dělat teď a nemají tu motivaci. Tak v tom je ta kampaň vlastně zajímavá. Můžete se stát sympatizanty, je mi velkou ctí tady dneska představit časopis EduReví, je tu Markéta Beková, jeho šéfredaktorka, je to nový časopis, který vydává NPI a najdete ho na každé dobré základní škole, což věřím, že jsou všechny, a nebo téměř brzo budou. Zároveň, a tam vás taky chceme poprosit tady s Marcelou Murgašovou a Lucí Alingerovou o pomoc. My jsme udělali takovou experimentální záležitost, která možná bude plná chyb. Je to one pager, jak se říká česky, neboli leták pro rodiče. Moje žena se mě ptala, co teda může udělat konkrétně, tak jsme to sepsali první verzi, pak mi řekla, že to je práce na plný úvazek, tak jsme udělali ještě druhou verzi, kde je to odstupňované. Dneska ji dostanete. Jsou to konkrétní návody, jak se můžou zapojit rodiče, ale máme zájem samozřejmě udělat i pro ředitele, ředitelky, učitele, učitelky. Budu rád. Zejména se dívám na ředitelku základní školy, kam chodí moje děti, která jsem rád, že dneska přišla. No a tady už jsou, a už se blížíme ke konci, ještě uvidíte nějaké videa, to jsou dámy a pánové zakladatelé. Máme tady NPI, Blíž k sobě, Nadace České spořitelny, SOFU, naši agenturu DFMG, Standu Adámka. Ale potom, a to je ještě důležitější, než to byl u zrodu, jsou partneři. Řada z vás se tady vidí a řada z vás se tady možná ještě nevidí, tak budeme rádi, když se zapojíte.
To opravdu není o tom, že byste měli šířit to video, to můžete, ale nejdůležitější, já si teda vyberu s dovolením tady třeba Unii rodičů, že my přebíráme ten obsah a chceme vlastně distribuovat ten obsah napříč, chceme právě posílat informace dál. Záštitu nám udělalo ministerstvo školství, ale zároveň druhá ekonomická transformace, již lídr, jeden z lídrů Tomáš Salamon je tu dneska s námi, jsou to kapitáni, kapitánky biznisu a já myslím, že to vzácné ekvilibrium právě toho, té praktické složky těch životů, těch firem vedle právě veřejné správy je tady vzácně v symbioze, tak doufám, že nám to vydrží. No a dostávám se k poslední části toho rychlého představení, to jsou naši ambasadoři. Někteří jsou tady s námi, někteří jako třeba Jirka Mádl, který je tu samozřejmě v roli profesionálního otce, teprve dorazí. Snažíme se o genderovou vyváženost, vidíte, že v tom prvním kole nám to ještě trošku uniká, ale to brzo dorovnáme. Dívám se na významné ženy tady v sále, které bychom byli rádi, kdyby se zapojili, nebudu jmenovat třeba Klára a tak dále. A jsou to samozřejmě osobnosti napříč vlastně tím spektrem, tak jak Dan Pražák jmenoval v tom videu, je to takový hezký vyvážený princip. Ale znova se dostávám k tomu, že my nechceme pracovat jenom s tím jako hlavním spotem. Vlastně každý ten člověk a přibývají další, tohle je první vlna, teď jsme třeba natáčeli tady Tomáše Salamona nebo Ondřeje Frice, který je tady v sále, pak se právě chystáme na ty další ženy, má vlastní medailonek. Vlastní medailonek a ten vám, teď jich pár pustíme, čtyři, ale zároveň za tím medailonkem je opravdu ta vlastně konkrétní malá komponenta, ale důležitá, co je pro každého z vás to klíčové. Tak, pojďme se na to podívat. Martin Vohánka. Nikdy jsem nikoho nevyhodil kvůli nedostatku znalostí. Dnes a denně ale řeším problémy, že si lidé nenaslouchají a nespolupracují. Potřebuji, aby lidé společně tvořili a řešili problémy napříč odděleními, kulturami a národnostmi. A tohle si myslím, by je měla naučit škola. Kdo nezná Martina, významný evropský businessman, Bára Heřmanová, učitelka. Dětský organismus ještě nemá tak silně vyvinutou nervovou soustavu jako my dospělí. Proto je důležité už od malička děti učit poznávat své emoce a budovat si potřebnou odolnost. Dneska je mimochodem den duševního zdraví. Já jsem rád, že tady s náma Maruška Salamonová, že si vybrala tuhle akci ze všech možných. Pokud vám stejně jako mě záleží na budoucnosti, a to nejenom té vaší, ale i vašich blízkých a dětí, zkuste se zamyslet nad vzděláváním, a to celoživotním. Získávání nových kompetencí, každý den se něco naučit, být zvídavý a dozvědět se něco nového, je podle mě tou nejlepší investicí a zároveň zárukou, že ta budoucnost bude pro všechny z nás skvělá. Tomáš Salamon, šéf České spořitelny a lídr druhé ekonomické transformace. Já jsem se jako malej na základní škole vždycky hrozně bál chyb. Bál jsem se chybovat v písemkách, bál jsem se chybovat mezi kámošem a v partě. Až možná potom díky rodině a díky svýmu povolání jsem zjistil, že ve skutečnosti chyba je dar. A to bych si přál, aby se učilo na školách. Že i chybama se člověk učí. Protože nejde o to, že chybu uděláte, ale co s ní potom uděláte. My jsme si říkali, že Vojtu pustíme a pak můžeme ospravedlnit jakékoliv chyby. Přišli teda dřív, než jsem čekal, příště ho pustíme hnedka na začátku. Dámy a pánové, děkujeme, že jste tady s námi a že jste toho součástí. Užijte si večer. Díky moc Tomášovi a dovolte mi pozvat hosty první panelové debaty. Ministr školství, mládeže a tělovýchovy Mikuláš Bek. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer. Vládní zmocněnkyně pro lidská práva paní Klára Šimáčková-Laurenčíková. Dobrý večer. Už zmíněný a dvakrát ve videu puštěný předseda představenstva České spořitelny pan Tomáš Salamon. Ředitel Národního pedagogického institutu Ivo Jupa.
Dobrý večer. A programová manažerka partnerství pro vzdělávání 2030 a členka poradního týmu prezidenta Petra Pavla Silvie Píchová. Dobrý večer. Tak doufám, že máme dost míst. Máme. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak prosím, vezměte místa a já mám na vás, na všechny, úplně jednoduchou úvodní otázku. Poprosím vás, abyste 3-5 slovy popsali, jak by podle vás měla vypadat ideální moderní škola 21. století. Pane ministře. A máme tady 3 mikrofony na 5 hostů, tak si vyzkoušíme tu kooperativní část, která by se měla vyučovat na školách. No já vlastně to neřeknu asi v 5 slovech, ale vlastně jsem se to pokoušel říct v několika veřejných řečech. Ta základní úloha školy je podle mě vlastně hrozně stará, jenom se jí různě říká. Tak v 18. století tomu říkal Kant používat vlastního rozumu bez cizího vedení, tedy té dovednosti klíčové. Škola by nás měla naučit, abychom si věděli se světem rady i bez toho, že nás budou ti učitelé dál vést. A to je podle mě role, která se moc nemění, jenom se tomu dá jinými slovy říkat trochu jinak. Paní Šimáčková, jak by podle vás měla vypadat moderní škola? Já bych si moc přála, aby to byla škola, do které se děti těší, když do ní nastupují, to znamená do první třídy. Ještě pořád se do školy těší, když jsou ve třetí třídě, v páté, v sedmé a je jim trošku líto, že na konci devítky odchází, ale těší se na to, co přijde. Tak to bych si moc přála, aby škola podporovala takovýhle pocit ze sebe, ze života a z učení a z objevování. Děkuju. Paní Píchová. Já bych si moc přála, aby to byla škola, která je přijímající pro všechny děti bez rozdílu, kde jsou všechny děti vítané a kde všem dětem otevíráme horizonty, to znamená, mohou tam opravdu objevovat něco, co jim třeba rodina jejich vlastní nemůže nabídnout. A zároveň vlastně postupně na ty děti a mladé lidi přenáší ta škola tu odpovědnost za ten jejich vlastní život. Tak to bych si moc přála. Pane Jupo? Já mám... Vy jste si zabavil mikrofon dopředu. Já mám rád modrou, tak jsem si řekl. Já myslím, že škola, tak jako vždycky, by měla připravovat děti na ten svět, do kterého je chystá, do kterého přijdou. Ta míra komplikovanosti současné doby je, že nikdy předtím jsme o tom, co bude, nevěděli tak málo jako teď. Tak málo je eufemismus prakticky, že vůbec nevíme, co bude. Ale přesto je chceme připravovat, tak to je to co. A jak by ta škola měla vypadat, tak to mám tu radost, že pořád může platit na té rubové straně toho našeho časopisu, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. A to vlastně my myslíme vážně, to je motto a logo nebo nějaká vize našeho Národního pedagogického institutu. A protože moc neovlivníme to, co se v té škole budou ty děti, nebo takhle ovlivňuje, co se budou učit, ale nevíme, jak ten svět bude vypadat. Ale když ta škola bude ty děti učit takhle, tak to bude fajn. Děkuju. A pane Salomone, otázka stejná i na vás. No to je nevděčná role na konci, jo. Ale já bych si přál, aby... Ta nejlepší škola z pohledu rodičů a dětí byla ta, co je blízko. To si myslím, že už taky zaznívá v tom veřejném prostoru. To znamená, ale co by mě ještě víc bavilo, aby to byla škola, která naslouchá. Naslouchá jednak těm dětem a jednak naslouchá tomu, co se kolem nás děje. Protože ty věci se v posledních několika letech mění tak strašně rychle, že vlastně vývoj těch kompetencí a toho, co ty děti bude bavit, tak jak tady bylo řečeno, a co potřebují pro výbavu do života, si myslím, že se bude taky jakoby významným způsobem posouvat a měnit. Takže ta schopnost vlastně vytvářet prostředí, které je naslouchací. A to jak vůči veřejnosti, tak ale i vůči těm dětem, si myslím, že je důležitý aspekt toho úspěchu. Vy jste tady vlastně všichni popsali tady nějaký ideál, ke kterému snad jako směřujeme, nebo bychom měli směřovat. Na druhou stranu, kde vidíte ty největší překážky v tom, abychom toho ideálu dosahovali? Co je tou největší brzdou, paní Píchová, podle vás? Mám začít já, děkuju za tu lehkou otázku. Já myslím, že tam jsou dvě témata, nebo možná dvě brzdy. Samotná
struktura toho našeho školství a vlastně vůbec přenos těch informací jako k tomu konkrétnímu i učiteli, jo, nemluvě o dítěti anebo žákovi, ale vůbec to, že je tady třeba nějaký, že jsou tady nějaké nové požadavky a jakým způsobem vůbec ta náročnost zkomunikovat tyto požadavky ke školám, k učitelům, k rodičům, tak to mi přijde, že je jedna docela veliká bariéra. A druhá velká bariéra, která s tím souvisí, je, že mi přijde, že, a teď jsme se vrátili právě z studijní týdenní cesty do Estonska a Finska, kde jsme to studovali z různých perspektiv úspěšnost těch systémů a obě dvě ty země a samozřejmě jiné země, které člověk navštívil v minulosti, vykazují hodně vysokou míru participace těch učitelů, ředitelů. To znamená, oni jsou zasíťovaní, oni si vytváří nějaký společný názory na to, co se děje, nějaké komunikují, víš. Jo, je to nějaké vyjednávání v rámci toho systému. U nás hodně pořád ty školy působí jako izolované ostrovy a samotní ti učitelé, když nahlížím do různých skupin, třeba na sociálních sítích, vlastně vykazují nějakou stránku frustrace, že jejich hlas není vůbec vyslyšen, že vlastně žijí nějaké úplně odpojené jako životy v těch třídách, aniž by to někdo reflektoval na vyšších úrovních. Nebo se ten ani nemá ten hlas, jak doputovat, víš. Takže vidím tady prostě dvě docela takové fatální bariéry, samotnou strukturu toho školství a druhou vlastně nějaký hlas pedagogů, a to znamená všech pedagogů, všech ředitelů, jenom řeknu pro příklad, když jsme byli v Tartu, takže ani ne v hlavním městě, všichni ti ředitelé, to znamená 85% ředitelé v tom městě v Estonsku, jsou členy asociace a komunikují s tím městem a tak dále. To znamená všichni téměř. Ne někdo, nejen vybraní. A to mi přijde opravdu důležité. Jsou dobrovolně nebo? Dobrovolně, ano. Proto tam není 100%. Proto jich je tam jenom to by bylo podezřelé, kdyby to bylo 80%. Pane Salomone, abyste neřekl, že musíte zakončovat to kolečko, tak v čem vidíte ty největší překážky a bariéry vy? No, takhle, já nejdřív chci tady té bublině, té komunitě, říct, že nevíte, co máte. Jo? Já si totiž myslím, že jste naprosto výjimečný v tom, že jste byli schopni v posledních letech se dopracovat relativně konzistentního a společného názoru, co je potřeba. A to, že tady sedíme, tak teď jako je spíš snahou to vykřičet do světa trošku a získat, a to si myslím, že je odpověď na tu otázku, dostat se do situace, že vlastně se dostane ta odborná veřejnost a všichni, kdo ve vzdělání a vzdělávání fungují pod rozumný tlak veřejného mínění a politického tlaku, že se to má stát. Já si myslím, že to nejde upřímně řečeno naopak. Jo? Že dokud zaměstnavatelé nebudou říkat svým zaměstnancům, že je potřeba, aby se celoživotně vzdělávali a měnili své kompetence. Pokud rodiče, což jsou v podstatě jakoby stejní zaměstnanci anebo podnikatelé, nebudou tohleto očekávat a nevytvoří jakoby ten velmi přirozený efekt toho, co je vyžadováno, tak se ty věci nestanou. Ten systém je komplexní, to vy všichni víte, a vůbec není jednoduchý, ale myslím si, že když všichni pomůžeme tomu, aby skutečně přesvědčení, že zárukou prosperity a budoucnosti, kterou si všichni přejeme, je primárně vzdělání a vzdělávání celoživotní, tak se potom ty věci stanou. Protože odpracováno to teda je, není to jednorázový pohled, i ty věci se budou dál vyvíjet, ale já si myslím, že ta komunita s tím je schopna pracovat, odborná, a musím říct, že mám to srovnání, ať už v oblasti digitalizace, nebo v oblasti některých dalších ekonomických jako aspektů, tam teda zdaleka jako není ten názor tak jednotný, co by se mělo stát a co by se mělo udělat. Takže jsem strašně rád, že tady dneska můžu být, jsem strašně rád, že jste tady, ale uvědomte si, že to nejdůležitější, co teď můžeme udělat, je popularizovat, přesvědčovat, vysvětlovat a získávat vlastně celou širokou veřejnost k tomu, aby si uvědomili, jakoby, kde leží ta budoucnost. A s dovolením se vás ještě doptám jenom na to, jak jste mluvil o tom, že přesvědčovat, komunikovat, jako vytvářet i ten tlak. Jak na to ale konkrétně tak, aby se to dostalo i k jiným lidem, než jsme dnes tady, protože asi všichni z nás jsme podobných akcí zažili už spoustu. A jestli není ta bariéra v tom, že
prostě ty myšlenky, ty ideály se jako cyklí v určité skupině a nedostanou se tam, kam by se třeba dostali. Hele, já to zažívám každý den. Já fakt jako člověku je hloupý po 20. opakovat furt to samý. Ale já se občas jako mám pocit, že jsem ministr propagandy, jo. Ale ono to asi není nic špatně. Protože to je pořád, jako jsou to, co mě mrzí, že potom vidím pořád stejný lidi, kteří takhle kejvají, protože už to 20krát slyšeli, ale ta schopnost to dostat jakoby k dalším lidem různýma, a dneska na to jsou, zaplať pámbu, a Tomáš to ví nejlíp, různý formy a nástroje, který můžeme použít, ale jako větším vyprecizováním toho obsahu už se dál neposuneme. Jako, teď si musíme vyzkoušet tu nelehkou disciplínu té osvěty a té propagandy v tom dobrým slova smyslu, protože on vám to každý odkejvá, že vzdělání je důležitý. Bez ohledu na to, jestli to je politik, nebo to je, že je důležitý. Ale ta představa o tom, jako co pro to může udělat, už se velmi liší, anebo taky jakoby nic, protože se o to jako někdo stará. Pane Jupo, já to s dovolením ještě trošičku posunu dál směrem k vám. Jestli podle vás se ta osvěta a informování daří dostávat jako k co nejširšímu spektru publika, respondentů, učitelů, ředitelů, jaká je vaše zkušenost v tomto? Zatím nedaří. Kdyby se to dařilo, tak tady nemáme tuhle akci. Ale je to, já myslím, že jsme fakt ve výjimečně dobré situaci, na výjimečně dobré cestě, protože všechny ty věci, které se mají stát, které potřebujeme, aby jsme si byli jistí, co se má stát v té škole, aby to tam fungovalo tak, jak chceme, tak to my už umíme udělat vlastně v nějakých jako jednotkách, desítkách škol. Tam jaksi není pochyb o tom, že to, co se má dít, už jako víme. Ty prototypy existují, jsou jich jako desítky. Teď jde vlastně o to, se jako přijít na to, jakým způsobem vlastně ten prototyp uvést do sériové výroby, aby vlastně fungoval ve 4 500 školách základních, 5 000 mateřinkách a 1 500 středních školách. A je to hotovo. Krát 10 000 a je to. Ale jenom musíme vlastně dobře přijít na to, jak to udělat. A myslím si, že Tomáš, ty jsi to nazval jako minister propagandy, že ta propaganda nebo přesvědčení těch 150 000 učitelů, že toto není štábní cvičení, že toto teď opravdu myslíme vážně a že se to vážně má stát, tak to si myslím, že je ta věc, která je jako před náma, a kdybych věděl, jak to udělat, tak už to vlastně jako 3 roky děláme a my se o to nějakým způsobem jako snažíme a je to věc, která si jako myslím je čím dál tím víc jako zřejmá, že už se jako stane nebo že se zrovna začala dít, ale je to prostě krát 150 000 učitelů, krát 10 000 škol a to se prostě nestane za rok. A já myslím, že jsme jako na té cestě, jenom si musíme uvědomit, že už bychom neměli vymýšlet žádné nové prototypy a jenom se soustředit na to, jak ty existující uvedeme do sériové výroby. Pane ministře, když jsem se díval na data společnosti PEC Research, tak jsem se dočetl, že české školy se svými výsledky i podmínkami mezi sebou obrovsky liší. A je tam řada srovnání, jak je to třeba v dalších evropských zemích. Co uděláte vy, jakožto ministr školství, pro to, aby se ty rozdíly zmenšovaly a ne zvětšovaly? Já myslím, že ta různost je daná jednak tím naším extrémně roztříštěným vzdělávacím systémem z hlediska zřizovatelství. To je celkem evidentní a myslím, že o tom dneska panuje poměrně široká odborná shoda. Že máme opravdu hodně škol, které mají velikou míru autonomie v řadě věcí a máme malou míru nějaké koordinace, která by překračovala horizonty jedné školy. A tím já nechci jako horovat pro nějaký centralistický model. Máme model financování, který vlastně možná dobře funguje z pohledu těch aktérů vevnitř toho systému, posledních letech, ale vlastně moc neříká také, co bychom chtěli v tom systému změnit a dosáhnout. On vlastně moc neříká, že by bylo dobře dělat třeba nějaký větší typ úsilí vyvinout v nějakých regionech se socioekonomickými problémy, nic takového. My máme takový jako univerzální systém financování, který zajišťuje nějakou rovnost z hlediska zaměstnanců, ale nezajišťuje rovnost z hlediska těch dětí. A myslím si, že to je důležité téma. A změna v celém tom systému má 2 tradiční odpůrce. To
jsou rodiče a učitelé. Že? A mají společného jmenovatele, to říkám jako učitel a rodič. A tím nepřítelem je vlastně naše vnitřní lenost a nedostatek odhodlání dělat nějaké změny a setrvačnost, takový ten pocit, že když jsme to jako rodiče prošli my, že to tak může být dál. A pokud jde o učitele, tak zase, že můžeme opakovat svoje návyky, které jsme si vytvořili někdy na začátku kariéry, připravili jsme si obsah výuky a samozřejmě měnit během dalších 10 let to, jak to děláme, není úplně snadné a stojí to spoustu práce. Tak naším nepřítelem je v zásadě lenost. Dovolte mi ještě jednu poznámku, ale vypadá to, že jsem jednoho toho odpůrce odstranil. Když jsem četl dnešní monitoring, tak to vypadá, že jsem propustil od 1. ledna všechny učitele. Tak tím pádem, jako už to máme jednodušší, teď už stačí přesvědčit ty rodiče. Tak jenom nepropouštíme všechny učitele. Jen velmi opatrně říkáme, že by mohl přestat růst počet úvazků v tom systému, který rychle roste. Tak mi dovolte tuhle aktuální poznámku. Nepropouštíme učitele od 1. ledna. A máte, pane ministře, recept na to, jak tu lenost překonávat? To nevím, jestli je jako úplně úloha ministra, že by s důtkami obcházel a snažil se motivovat nebo nějakými jinými způsoby. Já myslím, že tady je strašně důležité to, si vypůjčím jako větu nebo tezi svého přítele a spolupracovníka Jiřího Nantla, který říká o té proměně vzdělávacích programů, že tady trochu platí, že cesta je cíl. Že vlastně nejdůležitější je odhodlat se k tomu dialogu o tom, jak učíme a co učíme. Já jsem tímhle procesem prošel na své univerzitě, když jsme zaváděli nové studijní programy a nový systém zajišťování kvality těch studijních programů, který byl postaven poprvé pro nás institucionálně na tom, že ti, kdo jsou zodpovědní za to, co se v tom studijním programu děje, spolu musí vést kritickou rozpravu o tom, co se tam děje se studenty, se zaměstnavateli, s absolventy toho programu a tím pádem jsou vystaveni nějaké jako otevřené, ale přátelské debatě o tom, jestli se to nemá dělat trochu jinak. To je něco, co hrozně v naší kultuře škol všech stupňů chybí. Tenhle typ prostě otevřeného dialogu, který občas bude kritický, občas prostě říká, že něco neděláme úplně dobře a že to třeba o kus dál dělají lépe, ale tohle je podle mě důležité a tady asi může i ministr a stejně tak, jako to děláte vy, vysvětlovat, že tenhle kritický dialog je nezbytnou podmínkou pro zlepšení, nezbytnou podmínkou té změny, o kterou usilujeme. A je vlastně tou změnou. Jestli tohle dokážeme, tak se tak nemusíme bát o budoucnost těch změn. Vlastně když jsem se tak seznamoval s tou historií, že když se zaváděla ta poslední změna, tak panovalo očekávání, že se bude periodicky oprašovat ten vzdělávací program. Což se nestalo, protože jsme nespustili tu sebekritickou otevřenou debatu a tak máme druhý pokus a pak možná nebudeme muset vyhlašovat velké změny a velké revoluce, ale dospějeme k tomu, že máme pravidelně nějakým způsobem zhodnotit to, jestli to, co děláme, je adekvátní situaci našich žáků, studentů, potřebám jejich uplatnění ve světě a pak možná vlastně žádné velké reformy vzdělávacích programů nebudou potřeba, pokud zabydlíme v těch institucích tuhle tu základní kulturu, kterou opravdu jako v řadě zemí mají. Aspoň já zase nejsem znalcem základního a středního školství, ale zažil jsem to třeba jako v zahraničí na některých univerzitách, kde tohle patří prostě k normálnímu provozu. Zatímco u nás se to bere jako skoro ohrožení nějakého statusu těch akademiků, kteří tam sedí a je velmi těžké to překonat. Pardon za ten delší exkurs a myslím si, že tohle je to důležité, co může možná i ministr ovlivnit. Důtky nepomůžou, cukr taky nepomůže, ale možná povzbuzování k vzájemné debatě je to, co potřebujeme vůbec nejvíc. Paní Pýchová, vy jste přikyvovala při slovech pana ministra. Řekla byste tedy, že možná jako tou velkou bariérou je právě myšlení nebo motivace rodičů a učitelů a vy máte recept na to, jakým způsobem to měnit? Já jsem přikavovala na to slovo debata, jo, a ten velký otazník, jak se jako odehraje ta debata, jo, kde, na jaké půdě a s kým. A to si myslím, že je to hlavní téma, vlastně vůbec otevřít tu debatu, rozjet ji v českém vzdělávacím systému, aby se dostala mimo ty bubliny, aby opravdu
se dostala do té poslední školy, někde na okraji třeba na hranicích České republiky. A mám dojem, že tady v tom jako se nám nedaří rozjet ten vlak, v tom, že ano, máme nějakou shodu, ale nedaří se nám otevřít ta debata, ta kritická reflexe, ta zpětná vazba z těch škol, proč se ty věci nedaří. Vždyť i současné kurikulum není tak špatné, je pořád, bych řekla, docela progresivní i na současnou dobu. A ani to se nám nedařilo naplnit, takže my teď říkáme, musíme třeba vytvořit něco nového, ale přitom se nám nepodařilo naplnit to stále ještě, bych řekla, funkční staré a my bychom se měli ptát někde a otázka je, kde se ptát, jako proč se to nedaří. Takže jako já, se mnou rezonuje to, co říkal pan ministr, ano, debata je nutná, kritická reflexe je nutná, ale jak se to stane, že do ní zapojíme ty učitele, ty pedagogy, ty ředitele napříč Českou republikou, tak to je za mě teda otazník zatím. A jenom zvolení, taky se vás ještě doptám, pokud mám správnou informaci, tak vy jste se vrátila z Hradu, kde jste měli dneska právě schůzku. Nebyla jsem tam sama, ano. Byla jste tam sama? Nebyla. Takže nebyla. Všechny vaše návrhy nebyly přijaty tím pádem. Ne. Ale spíš mě zajímá teď na tu vážnější notu, jakou roli v tomhle chce nebo bude hrát prezident. Jestli třeba tu debatu, tak jak ji vy tady popisujete, chce otevírat a chce si ty jednotlivé aktéry zvát k nějakému kulatému stolu a rozhýbávat to třeba nějakým směrem, o kterém se tady bavíme. Proč říkám, že jsem to nebyla sama, protože nás tady víc, co jsme přijeli přímo sem z panelu, který byl vlastně poradní pro pana prezidenta. Jak s tím naloží pan prezident, bude záležet na něm, ale myslím si, že může se hrát nějakou takovouhle roli, vlastně s tím pomoci trochu. A co tam zaznělo, jestli můžete tady něco tak pustit? Tak palčivé problémy českého školství. A myslím si, že tady se o nich právě zrovna bavíme, jakým způsobem získat tu shodu celospolečenskou na tom, jaké změny jsou potřeba ve vzdělávání. A to je něco, co nám tady asi chybí. Zatím pořád stále. Jakoby to, že na rozdíl od některých těch zemí, kde oni o tom už moc jako nepolemizují o tom, co, ale polemizují o tom, jak to udělat. Ale my pořád jako polemizujeme o tom, co, i když máme strategii, tak to je někde napsané, ale v té realitě ty lidi jako mají jiné názory na to, co se má dělat v tom školství. Ne to, co se píše ve strategii. Takže tohle mi přijde, že je téma, jakým způsobem, a jenom jsem ještě možná chtěla říct, že trošku mi přijde, že i při těch tématech přistupujeme k té pedagogické veřejnosti jako k těm příjemcům, jo? Ale za mě to jsou partneři, protože oni jsou ve výsledku v těch třídách, oni jsou ti, kteří budou ti nositelé, takže já bych vůbec s ním nepřistupovala k pedagogům jako k někomu, pro koho něco vytvoříme. A oni si to pak jako nastudují, protože tím replikujeme právě tu transmisivní přístup té výuky, jakože to, co vlastně se v tom vzdělávání děje a chceme to změnit. A my chceme, aby pedagogové učili jinak směrem k žákům, aby je brali jako partnery a za mě musíme jako partnery brát pedagogy. Paní Šimáčková, když se ještě jednou podívám na data PEC Research, to mě velice zaujalo, tak tam se píše, že úspěch ve vzdělávání v Česku silně závisí na tom, ve kterém regionu se dítě narodí a jaké sociální postavení mají jeho rodiče. Jak tohle změnit? Já bych právě chtěla možná nějak reagovat na to, co zaznělo. Já si myslím, že my o některých věcech už nemáme debatovat vůbec. Já si myslím, že se máme naprosto zodpovědně a svědomitě podívat na data, která máme už spoustu let k dispozici a která nás upozorňují na to, co jsou ty největší slabiny a nejvážnější problémy českého vzdělávacího systému. A máme naprosto zodpovědně, usilovně a společně pracovat na rychlých nápravách. A já si myslím, že o některých věcech debatovat dál by bylo v podstatě nezodpovědné. My máme poměrně nadějnou politickou konstelaci teď k dispozici pro to, abychom na některých těch opatřeních začali usilovně pracovat. A jestli budeme ještě dlouhý čas debatovat, tak možná budeme mít mnohonásobně horší konstelaci pro to, abychom cokoliv změnili. Dnes zveřejněná data o tom, jak jsou na tom v oblasti duševního zdraví české děti, jednoznačně poukazují na to, že jsme strašně selhali. A my všichni, kdo se snažíme o to, aby se změnilo paradigma českého vzdělávacího systému, tak myslím, že už jsme podobných setkání absolvovali strašně moc. A myslím, že spousta z nás je už strašně unavená z toho držet tu naději na to, že se systém změní.
ale je tady pořád ještě strašně moc těch, kteří jsou připraveni spojit svoje síly a nasadit svoje kapacity pro to, aby se opravdu ty problematické věci urychleně daly do pohybu. A já samozřejmě souzním s tím, že se máme bavit o tom, co má být podstatou českého vzdělávacího systému, a to nějak musí nasedat na naši schodu na tom, jaký život chceme žít, v jaké společnosti je náš život vůbec udržitelný. A na jakých hodnotách má stát práce nás všech, ať už jsme učitelé, ministerští úředníci, nebo sociální pracovníci, pracovníci v biznisu. Myslím, že potřebujeme jasnou a rychlou schodu na tom, na jakých hodnotách pevně všichni chceme stát v našich rolích a jaké hodnoty jsou slučitelné s nějakým udržitelným, důstojným pokračováním života nás všech a života naší společnosti. Jestli věříme v nějakou spravedlnost, rovnost, ochranu lidských práv, ochranu důstojnosti každého člověka, jestli chceme, a to se mi strašně moc líbilo, znát Láčkovce anebo vědět, jak se starat o přírodu a jak přežít vůbec na naší planetě. A já si myslím, že pakliže budeme schopni se rychle shodnout na tom, co je nám společné a co musí to naše snažení opravdu kotvit, ať jsme v jakékoliv roli, tak se potom máme velmi rychle bavit se všemi aktéry o tom, v jakých podmínkách se to dá naplňovat. Máme se bavit s učiteli, máme se bavit s řediteli, máme se bavit s dětmi o tom, jak se dneska mají ve školách a jak jim můžeme pomoct, aby ty podmínky byly žitelné, abychom ze všech, z koho můžeme, sundali zbytečnou zátěž, zbytečný stres, a to je i o tom nebát se dělat chyby, experimentovat, říkat si o pomoc, říkat si o podporu. A myslím, že na to se máme soustředit, na zlepšování těch podmínek, které umožňují to, že všichni v tom systému budeme nějak spokojenější, šťastnější a budeme moct dobře vykonávat svoji roli. Já jsem třeba strašně šťastná, přijde mi to hrozně symbolické, že tady v první řadě vedle pana ministra sedí Eliška Felcmanová, která tady zastupuje děti. A já bych si hrozně přála, abychom se opravdu o stavu českého školství a o tom, co se má změnit, bavili úplně upřímně a partnersky s dětmi, aby pan prezident měl dětský poradní panel a abychom se nepovažovali třeba za víc důležité nebo víc osvícené než děti samotné. Myslím, že ta zpráva od nich má být jasnou objednávkou, kudy tu změnu vést. A jestli můžu ještě rychle k vaší otázce, tak zase my to víme, co je potřeba dělat pro snižování vzdělávacích nerovností. Je to už i v mnoha plánech a strategiích napsáno. Potřebujeme umět nastavit podporu v sociálním, školském i zdravotním segmentu tak, aby co nejméně dětí se nacházelo v podmínkách, které prostě neumožňují ten zdravý vývoj psychosociální a zvyšují to riziko, že přijdou do školského systému s obrovskými zátěžemi, které potom školy samotné nebudou umět dobře ošetřit a kompenzovat. To souvisí s tím, jestli umíme ohrožené děti a rodiny včas identifikovat, jestli máme podporu v bydlení pro sociálně slabé rodiny, jestli náš systém dávkové podpory umí těm zranitelným včas pomoct a těm, kdo jsou v krizi, umí pomoct tu krizi překonat. Jestli jsme schopni rozumět tomu, s jakým příběhem každý konkrétní žák do školy přichází a proč se třeba neumí chovat optimálně, tak jak bychom čekali, nebo podávat takový výkon, který bychom potřebovali. A je určitě potřeba i vytvářet podpory pro práci učitelů uvnitř škol, podpory pro práci učitelů a školních psychologů vně škol, to znamená spolupráce školských, zdravotních, sociálních služeb, aby kolem dětí a rodin existovala týmová podpora a nikdo nám nemusel propadnout nějakými zbytečnými mezerami v systému. A je to určitě i o nějakém společném vzdělávání v takových nástrojích a metodách práce, jako je dobré a včasné přečtení zátěžových a protektivních faktorů na straně dítěte a rodiny, jako je nastavení dobrého plánu podpory pro dítě a pro rodinu a jako je optimalizace vlastně těch podmínek, v kterých učitelé učí, tak aby skutečně mohli svoji práci dělit a pracovat s dětmi třeba v menších skupinách, aby měli k dispozici kvalitní poradenské pracoviště a aby měli prostě dostatek partnerů právě i vně školy, ať už jde třeba o terapeuty, krizové interventy, psychology, psychiatry, sociální pracovníky, terénní pracovníky, kteří půjdou přímo do rodiny, kde je častokrát ohnisko mnoha problémů, které se manifestují na půdě školy.
No a musíme se shodnout na tom, že škola chce vytvářet to dobré prostředí opravdu pro každého žáka ze své spádové oblasti. A aby tuhle roli mohla zvládnout, tak musí mít větší podporu, zejména v těch oblastech, kde je větší koncentrace dětí s nějakou sociální zátěží a kde škola prostě potřebuje víc zdrojů na to, aby na ty jejich zátěže mohla dobře reagovat nějakou adresnou, cílenou a častokrát komplexní podporu. Takže já věřím, že tudy vede cesta. Máme proto i nespočet nejrůznějších výzkumů, ale i dobrých zkušeností ze zahraničí, o které se můžeme opřít. Ale potřebujeme dobře nastavit management té systémové změny a potřebujeme silné odhodlání těch, kdo mají vliv a moc, tu změnu procesovat. A ustát třeba i to, že některá ta témata nemusí být úplně jednoduché hned vysvětlit všem partnerům a obhájit je třeba na půdě sněmovny či jinde. Ale já myslím, že teď takové lídry máme na těch důležitých pozicích, proto bychom měli mít dobrý plán, jasně nastavené priority těch konkrétních opatření, která se mají stát v těch nejbližších letech a dobře ošetřený management, změny do praxe. A to je i o té participaci, spolupráci všech důležitých aktérů a o té diskuzi s nimi, o tom, v jakých podmínkách se toto dá zvládnout a jak ty podmínky máme zlepšovat, aby se všem pracovalo líp a nebyli na tu svoji roli osamocení. Děkuji. Děkuji, pane ministře. Vy jste chtěl, předpokládám, reagovat. Já jsem chtěl jenom krátce reagovat, že k tomu tématu té diskuse o zlepšování. Já samozřejmě jsem si přiměřeně vědom toho, že debata na tomto fóru to nezmění. To, co potřebujeme změnit, je, že institucionalizujeme tu debatu v těch školách. To byla ta změna, která proběhla ve vysokém školství a trvalo to 30 let debaty na evropské úrovni o tom, co budou standardy, jak to máme dělat, že nejde o trestání, ale jde o kulturu zlepšování. A vytvořili jsme nějakou legislativu, která vlastně říká, že ty studijní obory se musí podrobovat nějaké pravidelné sebereflexy a vnější reflexy. Samozřejmě ve středním a základním školství bude tohle obtížnější z různých důvodů. Teď máme vlastně jediný nástroj a díky bohu se vlastně Česká školní inspekce hodně vyvinula tím potřebným směrem. Když vznikne nový studijní obor na střední škole, tak prostě vznikne bez účasti vnějších partnerů v té škole. Otázka je, jak v široké diskusi, a za 6 let přijde školní inspekce jako zkontrolovat. Tak to není úplně jako ten model té kontinuální diskuse. Podle mého soudu lze k tomu třeba přispět tím, a shodli jsme se na tom se zástupci studentských organizací, že posílíme účast studentů alespoň na středních školách ve školských radách. Že prostě nebudeme trvat na tom, že jim je 18 let, což pak znamená, že jsou tam jenom ti, kteří už právě jako se chystají k maturitě a odcházejí, ale že umožníme zastoupení i mladších, aby měli nějaký hlas v té debatě. A myslím si, že se musíme podívat na to, jak ty rady vypadají a zda by tam nemělo být nějaké významnější zastoupení nějakých dalších vnějších aktérů. To je podle mě to těleso, které by možná mohlo při nějakých pravomocech sehrát roli té zpětné vazby, která je důležitá, a také pomoci tomu, že ta institucionalizovaná diskuse bude probíhat. Souhlasím s tím, že o některých věcech vlastně už víme hodně a vlastně měli bychom jako jednat. Jen chci říct, že v některých věcech nemáme tu hodnotovou schodu, co pak ve sněmovně. To by bylo jednoduché, to bychom si tam užili trochu divadla, které se tam stejně odehrává, ale nemáme tu schodu v těch školách. To si nenalhávejme, já za těch 5 měsíců, co jsem v té roli, ty školy navštěvuji, jednám s řediteli, s učiteli, se zástupci různých asociací. A i na té volené úrovni existuje dnes velká neshoda o společném vzdělávání. Velká neshoda. A to jenom musíme brát jako v potaz při jakékoliv další akci, protože část těch aktérů vlastně s rostoucí měrou se neidentifikuje s tímhle cílem a s tou cestou, na kterou jsme se dali. Tím neříkám, že je to správně, jen říkám, musíme si toho být vědomi a vlastně pokud použijeme silového postupu, tak s velkou pravděpodobností významná část těch aktérů se nebude identifikovat s těmi cíly a pak je otázka, co se odehraje v těch třídách na místě. Tak jen
tahle zkušenost jako vede k tomu, že ten dialog je prostě nezbytný a získávání té podpory, včetně těch vnějších aktérů, a já jsem moc rád za tu podporu, kterou se dostává tady téhle té připravované změně, ale je fakt, že ta učitelská obec není hodnotově homogenní. To bych jako považoval za důležité východisko našeho dalšího jednání, protože ten stav není zdaleka jako tak přehledný, jak by to mohlo vypadat při pohledu zvenku. Paní Šimáčková? Já souhlasím s tím, že určitě, a myslím, že to tady ani nikdo z nás neřekl, není cesta v tom uplatňovat nějaká silová opatření nebo silová řešení. Já jsem spíš mluvila o tom, že je potřeba být jasný v té komunikaci hodnot, na kterých záleží, a zejména ti, kdo jsou v nějakých pozicích lídrů, tak by měli být v tom hodnotovém poselství co nejjasnější v rámci svého vystupování a své komunikace. A myslím si, že oni do jisté míry ukazují cestu, ukazují směr, a když známe směr, tak i nějak rozumíme tomu, kudy se dál ubírat. A ta hodnotová jasnost za mě v té společenské komunikaci a veřejné debatě mnohdy chyběla. Já myslím, že jako potřebujeme si opravdu znova jako posvítit na to, na čem nám opravdu jako záleží, a potřebujeme ty hodnoty jasněji komunikovat. Tam se mířila. Zároveň potřebujeme nastavit podmínky na úrovni legislativy, financování, vzdělávání učitelů, jejich metodické podpory v praxi. Proto, aby když řekneme, kudy jít a co je ten cílový stav, a to musíme říct a musíme opravdu přitom vlastně dobře reagovat na ta data, která máme k dispozici a která nás upozorňují na to, v čem se nám nedaří a proč děti neprosperují v mnoha oblastech, tak ve chvíli, kdy máme tu mapu a víme, odkud kam jdeme, tak ještě obvykle nemáme dost odvahy proto se na tu cestu vydat, pokud jsme nebyli na ní dobře připraveni. Nemáme dobré nástroje, metody, výbavu na tu cestu a chybí nám průvodce. Ale když si představíme, že jdeme zítra na nějakou velmi vysokou horu, tak s mapou, s předchozí přípravou, s nástroji, výbavou, to znamená teplé oblečení, nějaký kompas, nevím, cokoliv, co si umíte představit, svačina v baťohu, a s dobrým průvodcem vedle nás, si na tu výpravu spíš troufneme a spíš budeme úspěšní v tom, že dojdeme do cíle, než když nevíme, odkud kam jdeme, nejsme dobře vytrénovaní, nemáme nástroje a chybí nám průvodce. Pak samozřejmě to zadání pouhé může být tlakem, může být vnímáno opozičně, může vůči němu být vyjadřován odpor a oprávněně, ale ve chvíli, kdy ošetříme tyhle důležité komponenty, to znamená kvalitní příprava učitelů, jasnost v těch zadáních a v definici cílového stavu a jejich podpora a vybavení všemi nástroji a metodami, které učitelé potřebují pro výkon svého řemesla, tak si opravdu myslím, že máme velkou šanci uspět. Pokud cokoliv z tohoto neošetříme a na tu cestu jim nedáme, tak nebudeme úspěšní. A pak se ani nemůžeme, nebo nemůžeme naše odhodlání se na tu cestu vydat, stavět na tom, že se třeba učitelé nevyjadřují podpůrně, protože by vůbec někam zítra byli ochotni vyrazit. Když nemají výbavu, nemají nástroje, cítí se být v těch svých pozicích osamoceni, tak logicky pro řadu výzev nemají dost kapacity, nemají třeba dost sil a odhodlání. Můžu? A, přesně, ano, můžu, pane Salomone. Já se souhlasím s výbavou, to je fajn. Když jsem mluvil o té propagandě, a já se fakt většinu své kariéry živím vlastně změnovým managementem. Jo. Nic jiného moc nedělám, ještě furt to neumím. Ale dokud nevysvětlíme, proč by na tu horu měl někdo vylíst, tak, a já si myslím, že tam nejsme. Proto mám radost jakoby z té dnešní seance a z té kampaně, protože to musí být poměrně systematicky zvládnutý způsob, jak všechny ty účastníky té hry přesvědčit, že chtějí vylíst na stejnou horu, že prostě mají motivaci, že vlastně je to dobře, že tam polezou, že to není spojeno s nějakými riziky. Když tohle si neodpracujeme, tak si myslím, že žádná výbava nepomůže, protože budou s dobrou výbavou sedět a budou tak jako spekulovat, jako už tam někdo byl na té hoře,
jako co tam vlastně viděl a jako nebyla mu zima a stačila ta svačina a to, jako to jsou nekonečné debaty. A nejdete na jinou horu. Ale ta touha jakoby potom se vůbec vydat je možná lepší bez svačiny a bez batohu chvíli a vrátit se, ale mít tu touhu. Jo, jakoby, a já si myslím, že tohle chybí. Já to pak s pokorou sleduju, protože jsem jakoby na povrchu všech těch odborných věcí, které jsou potřeba k té výbavě. Ale jako ten management změny bych vůbec nepodceňoval. A je to disciplína sama o sobě a myslím si, že je dobrý si to zvědomit a začít tou propagandou a otestovat si. A jenom pardon, pane Jupo, než se dostanu k vám, tak pane Salomone, ještě doplňující otázka. Jestli to, co tady vlastně i teď vy i všichni ostatní popisujete, jestli se daří naplňovat v praxi právě na spolupráci těch jednotlivých aktérů, ať už co se týče biznisu, vzdělávacích organizací, samotných škol, státu. Daří se to podle vaší zkušenosti? No, takhle, já se kolem toho pohybuju už několik let, tak mám radost z toho pokroku a sedím tady, protože mě jako láká vylíst na tu horu. Jo. A chtěl bych být u toho a chtěl bych tomu pomoct. A mám pocit, že se jakoby odpracovala spousta věcí, už jenom zorientovat se v tom celém systému, aby ho člověk mohl začít měnit, je obrovská práce. Ale cítím, že momentálně nejdůležitější, co můžeme udělat, je přesvědčovat účastníky toho celého systému, že vylíst na tu horu je fantastická věc. Potom pan ministr nebude muset obhajovat další peníze do rezortu, protože za ním bude chodit ministr financí a bude ho prosit, aby je správně využil. Jako, no, jako, ale to je přesně ta vize. A pardon, jako, mluvíte o které zemi teďka? A rodiče budou chodit do školy a budou říkat, já jsem slyšel, že ještě tohle se dělá někde, nechcete to vyzkoušet. Učitelé budou šťastní, že pracují zrovna ve školství. Já si myslím, že když si to takhle nepojmenujem atraktivně a sexy tu vizi, tak se to prostě nestane. Jakoby o tom je ta propaganda, ale ono to není jako daleko od té reality. To je svět, ve kterým bychom chtěli žít, ne? Pane Salomone, těším se na ministra financí, který bude chtít rozdávat peníze rezortům a říkat, utrácejte víc. Jen školství. Možná, když přesvědčíme širokou veřejnost, tak to bude volební program, se kterým jako ten předseda vlády budoucí a ministr financí vyhrajou ty volby. Jo? Jako protože co je důležitější? Tady zrovna vás o tom přesvědčovat nebudu. Pane Jupo, s dovolením se dostávám k vám i v návaznosti na to, o čem se tady bavíme. Není vlastně, ono už to tady trochu zaznělo, ten problém jako v tom decentralizovaném systému, nebo jakou roli mohou hrát i samotní zřizovatelé a potom potenciálně i ředitelé v tom, o čem se tady vlastně teď bavíme. Není tohle možná ten zásadní zádrhel? Já bych to neoznačil za zádrhel. Já si opravdu myslím, že ta situace je výjimečně příznivá. A že jestli máme už jako zbalenu dost velkou svačinu nebo ne, prostě nikdy jsme neměli líp zbaleno. A nikdy jsme nevěděli lepší, kam jít a jak ta hora vypadá. A já myslím, že je prostě potřeba, my se teďko s kolegy velmi často používáme jako ten jeden závit, který teďko točím už asi 14 dní, ale myslím, že teď se sem hodí, je potřeba si říct, že lepší vyrazit ve chvíli, kdy jsme z 80% připraveni, ale vyrazit včas, než čekat, až budeme ze 100% připraveni a bude prostě pozdě. A ať už zřizovatelé, nebo ředitelé, nebo učitelé, já myslím, že máme jako prostě strašně velkou devízu a co je úplně jako na tom fantastické, že oni všichni chtějí vlastně jako to samé, co my. Oni chtějí pro ty děti, aby jako ty děti byly v té škole v pohodě, aby pro ně ta škola byla jako fajn, aby tam něco zažili, aby se tam užili. Nikdo nechce, aby jeho dítě prostě chodilo do školy s pocitem, že je 9 let prostě opakovaně neúspěšný loser, který se vrací jako zklamaný. A my jenom těm učitelům, ředitelům, všem zřizovatelům musíme jako nabídnout, že tohle je jako prostě způsob, kterým se to dá zařídit jako jednodušeji a lépe, než tím způsobem, kterým to dělali doteďka. Oni to nedělají, protože by byli jako proti tomu systému, oni to prostě možná jenom jako neumějí nebo proto jenom nezahořeli a ve chvíli, kdy my jim ukážeme, že ten způsob toho vzdělávání, který jako je teď to, co se snažíme všem jako ukázat a přesvědčit je, že zkuste to dělat jinak, zkuste to dělat takhle,
Když uvidí, že to jako lépe funguje, když uvidí nějakou dobrou praxi odvedle, když se to sami naučí, tak oni to pak začnou chtít. Já myslím, že tam je opravdu jenom prostě ta změna, ta obava z té změny, ale ta moje velká víra a přesvědčení, že to dobře dopadne, je v tom, že my přesvědčujeme lidi, aby dělali něco jiného, ale ne, že aby dělali něco jiného, protože se mají dostat k nějakému jinému cíli. My vlastně ten cíl máme furt identický. Oni nechtějí jiné děti a jinak spokojené děti než my. Dámy a pánové, náš čas vypršel. Tak úplně v závěru vás poprosím o jedno heslo nebo jednu titulkovou větu. Kdybyste měli shrnout to, co tady zaznělo, a jako opravdu jedním sloganem vyjádřit to, co by se mělo teď stát, pane Jupo, co by to bylo? Pojďme si prostě nahlas říct, že toto není štávní cvičení a že tentokrát už se prostě na tu cestu vydáme a dojdeme tam. Děkuju, paní Píchová. Já souhlasím, pojďme jako už začít ty věci dělat, ale moc bych si přála na té cestě jakoby posílit tu důvěru těch průvodců. To znamená, že se řídí daty, že se řídí nějakými ověřenými teoriemi a že jim můžeme prostě věřit. Když se někam vydáme, můžeme dělat chyby, děkuju. Ale můžeme si věřit. To byla titulková věta i s Perexem, děkuju moc. Paní Šimáčková. Souhlasím s tím, že jsme na té cestě už a když půjdeme společně, tak si myslím, že se nám půjde líp. Moc si přeju, aby nás to všechny bavilo. Děkuju. Děkuju, pane ministře. No, když jsme u té cesty, tak nejenom, že je ta cesta trochu cíl, ale samozřejmě musí vést k postupnému zlepšování. A potřebujeme vlastně nastolit kulturu zlepšování se jako přirozenou součást toho, jak děláme svoji práci jako učitele. Děkuju. A pane Salomone? No, pojďme si vyzkoušet tu disciplínu té propagandy, vyrazit na tu cestu a za 14 dní se pojďme ohlídnout, jestli tam nejsme sami. Protože jestli tam budeme sami, tak ta propaganda nezafungovala. A jestli nás začnou předbíhat lidi, že tam chtějí být dřív na té hoře, protože jsme jim to dobře vysvětlili, tak jsme to udělali dobře. Děkuji moc vám všem, dámy a pánové, za tuhle debatu. Mikuláš Bek, Tomáš Salamon, Klára Šimáčková, Laurinčíková, Silvie Píchová a Ivo Jupa. Díky. Děkuju. Děkuju. No a my rovnou pokračujeme dál, tak mi dovolte přivítat hosty druhé části dnešního večera. A dovolte mi pozvat postupně na pódium. Ředitelka nadace Blíž k sobě Marcela Murgašová. Dobrý večer. Vezmi prosím místo, která také dříve působila na pedagogické fakultě a dnes působí na filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Jana Neumajerová z Unie rodičů. Dobrý večer. Členka Otevřeno, která teď působí v organizaci Učitele naživo, a pedagožka Markéta Popelářová. Dobrý večer. Ředitel základní školy v Litvínově, mentor, kouč a poradce Pavel Škramlík. Dobrý večer. Dobrý večer. Odborník z Národního pedagogického institutu, nově garant revize rámcových vzdělávacích programů Matěj Bulant. A v neposlední řadě programový ředitel EduIn, garant klubu zřizovatelů a také bývalý dlouholetý ředitel Miroslav Hřebecký. Tak, dobrý večer. Díky moc všem, že jste dorazili, a když s dovolením navážu na tu předchozí část, tak mě zajímá, slyšeli jsme tady spoustu jako nápadů a vizí a podnětů, ale zajímá mě, jak je to v praxi a jak se to daří uplatňovat v praxi. A jestli můžeme začít u dám, tak možná Marcelo, jestli můžeme začít u tebe. Kde vidíš ty příklady dobré praxe a naplňování těch vizí a nápadů? Já mám velkou radost toho, že tady zaznívalo vlastně to, co jsme si v té kampani předsevzali, aby jsme mířili na učitele a na rodiče převážně. A druhá věc, kterou jsem si zaznamenala, že je potřeba mít jasný cíl a proč. A to je vlastně něco, na co v té kampani taky upozorňujeme. Pojďme se shodnout aspoň na nějakých základních věcech, jako jsou kompetence. A pojďme je vysvětlovat dál, pojďme jim dělat tu propagandu. A pojďme ukazovat, proč je ta změna nutná.
Jo, a to vlastně v té kampani zaznívá, protože mám pocit, že když se potkávám s rodiči, tak vidí, že třeba to není už úplně ideální, ale jak by to mohlo vypadat jinak? Jo, tak to jsme vlastně chtěli ukázat i, nebo chceme ukázat v té kampani. A zároveň vnímám velkou linku toho zaměstnavatele, který říká proč. Proč je to důležitý? Jo? Že to je vlastně další hlas, který říká, že ty změny jsou důležitý. Co se děje? No my když jsem pomáhala teda manželům Vohánkovým zakládat nadaci před 7 lety, tak věděli jsme, že chceme dělat systémové změny ve vzdělávání a že chceme, aby se zlepšila pregraduální příprava učitelů. A když jsem přišla za svými úžasnými docenty Pelikán, Valenta a Kasíková na té filozofické fakultě, tak říkali, je to ztracený, nic se neděje. Jediný, kdo tady je a mohl by nám trošku pomoct, je učitel naživo. Takže jsme kontaktovali učitele naživo, který teda mění ty pedagogické fakulty otevřeno, potom záhy. A podpořili jsme začni učit, protože to vnímáme, Iveta tady Pasáková taky někde sedí, vnímáme jako velmi inovativní program, který už vlastně mění ty školy, už se tam něco děje. A za těch 7 let vnímám, že se to neuvěřitelně posunulo, protože nedokážu si představit, že bychom udělali takovýhle sezení, jako tady máme dneska před těma 7 lety. Já vnímám, že ten posun je v tom, že už to tady zaznělo, že si mnohem víc nasloucháme a máme, asi jsme pochopili, nebo začínáme chápat, že ty krize, které nás obklopují, nemůžeme řešit jako jednotlivci. A že ta vůle ke spolupráci, která vlastně začíná tím samotným nasloucháním těch potřeb jednotlivých aktérů, tak je mnohem větší. No, existuje tady partnerství pro vzdělávání 2030+, který chce vlastně pomáhat právě ministerstvu ty změny, aby to nebylo někde jenom na papíře, to dobře umíme, jo, ale aby to bylo implementované v těch jednotlivých školách, aby se to dostalo až k tomu samotnému žákovi. Takže existuje tady PAK Research, jo, který už vlastně nám pomáhá, aby jsme se opírali o ty data. Jo. Takže to, co tady zaznělo, máme spoustu obsahu, víme vlastně hodně jak na to, jak říká Komenský, známe dobré, chceme dobré a teď je nejdůležitější konat. Jo, to, co už tady vlastně zaznívalo celou tu dobu, já jsem Kláru hltala každý její slovo, protože mi přijde, že přesně vychytala to, co potřebujeme. A i s čím souzním ministerstvo propagandy, já bych ráda, kdyby vedle ministerstva propagandy bylo i ministerstvo podpory. To už tady vlastně jako taky zaznívalo, aby jsme opravdu tím učitelům dávali ty svačinky a všechny ty kompasy, neřekla bych to líp, než jak to řekla Klára Silva. A protože to, co vnímám v tom terénu, teď je právě ta velká frustrace. Dneska den duševního zdraví a ptáme se těch učitelů, jak se mají. Pomáháme jim. Jo. To je něco, na co si myslím, že hodně zapomínáme, že prostě učitelé jsou fakt klíčoví. Tak možná toho rovnou využijeme. Děkuji. A zeptejme se Markéty Popelářové, jak se máte a jakým způsobem se vlastně podle vás, jako když to zažíváte v praxi, daří všechno to, o čem se tady bavíme, jako implementovat. Jestli vy máte prostě volnou ruku, na co případně narážíte, anebo naopak, co jsou ty dobré příklady, v čem se daří zlepšovat a měnit české školství a vzdělávání. Já bych si moc přála, aby se to, co se děje dneska tady, když se tady bavíme o tom, jak se mění osinovi, aby se zítra nebo příští týden nebo za měsíc nebo až bude to nové RVP hotové, aby se dělo i na školách. Protože aktuálně se to tam neděje, takže to je přesně to, co způsobí, že tady se na tom všichni shodneme a potom vlastně přijdu do toho kabinetu nebo přijdu na tu pedagogickou radu a vlastně tady to téma tam vůbec buď jako není zmíněno na to, aby se debatovalo. Takže já bych si přála, abychom se o tom bavili i na těch školách, protože tam se to může zaseknout a my se tady můžeme snažit, jak chceme, ale nedojde to až k dětem. Co se daří, tak si myslím, že se daří, že v tom českém školství máme naštěstí takovou svobodu, že učitelé, kteří chtějí dělat, tak už dělají, že už učí pro kompetencí, učí pro svět, ve kterém žijeme nebo ve kterém budeme žít, to mně přijde skvěle. A co si myslím, že se taky daří v posledních letech, já nemůžu mluvit za více let, protože
učím čtvrtým rokem, takže nemám ještě to srovnání, ale to je, že se spojujeme, že vznikají profesní organizace, organizace, ve kterých se můžou učitelé spojit s podobně smýšlejícími lidmi, nebo studenti třeba pedagogických fakult, a to má obrovský potenciál, protože to je často to, co vás udrží v tom školství, že si nepřijdete sám. Takže i když třeba na té škole, kde učíte nebo začínáte učit, když máte jednoho, dva kolegy, kteří vidí tu situaci podobně, tak i tady ten malý počet vám stačí k tomu, abyste vytrvali v tom, jak učíte, jak chcete učit, jestli chcete učit moderně nebo alternativně. A to má obrovský význam. Takže já bych si přála, aby tady ta debata, co se děje tady dneska, se odehrála za pár měsíců i ve škole. Aby tomu byla dána ta důležitost a ta podpora. Pane Škramlíku, potvrzujete vlastně to, o čem mluvila Markéta Popelářová, že kdo chce i z těch učitelů nebo ředitelů, takže ten tu změnu může přinést, ale že i to, co zaznělo v té první části, že možná ne všichni se shodují na tom konsenzu, jakým způsobem se vydat. V té druhé části otázky ano, neshodujeme se. Mě to samotného mrzí, protože bych byl rád, kdybychom se mnohem víc shodovali a měli jsme k tomu dostatek příležitostí. No a k té první části otázky já můžu mluvit za svoji školu a tam vnímám, že se o těch věcech bavíme a že já ze své role ředitele se vlastně soustředuji na to, aby ve škole bylo klima, aby bylo bezpečné prostředí. Já se vnímám jako ředitel školy jako podporovatel vztahů a ten, který drží hodnoty. Rozhodně se nevnímám jako ten, který zajišťuje procesy. To si všechno dokážu nějakým způsobem zařídit. A vlastně směrem k ředitelům mám pocit, že to dneska jde, že ta naše pozice je uspůsobená a zařízená tak, že my vlastně tohle všechno už dávno dělat můžeme. A kdo chce, tak to dělá. A je to poměrně jednoduchá věc. A na co vy třeba konkrétně narážíte? Je to odpor nebo... Vy na nic? To je výborně. Ne, jestli narážíte třeba jako na odpor nebo nevraživost právě třeba těch jednotlivých pedagogů, kteří tady, jak zaznělo v té první části, to chtějí dělat prostě tak, jak se to dělalo předchozích 50 let. Já tu práci ředitele dělám 22 let. Z toho 20 let na jedné škole. Což je poměrně dost a prošel jsem osobní transformací. Víte, když jsem začínal tu svoji roli, tak jsem se soustřeďoval na procesy. Měl jsem poměrně hodně strachů a vlastně ty strachy mě vedly k tomu, že jsem byl spíš manažerem než nějakým lídrem. Ale ta dlouholetá zkušenost mě teď přivádí k tomu, co jsem říkal, že by ředitel školy měl být strážce hodnot, že by měl být ten, který zařizuje, aby se ve škole učilo, protože od toho tam je. On by měl být nejenom organizátorem procesů, ale měl by být lídrem, ideálně lídrem, který rozumí pedagogickému procesu. A to znamená, že se s lidma o tom baví, že je to jeho priorita. My teď třeba ve škole celý měsíc ve vedení školy si zveme učitele a bavíme se, co od nás potřebují k tomu, aby mohli dobře učit. A tuhle tu práci potom reflektujeme. A víte, ještě možná jedna věc, kterou jsem si poznamenal, protože ta předchozí debata mě hodně bavila. Dopolední taky, protože u nás je Česká školní inspekce, tak to bylo moc fajn. Tak jste rád, přišel jsem. Ano, ale bylo to moc fajn, já jsem zažil 3 inspekce a ta inspekce se mění. Ale já bych chtěl reagovat na to, že se mění i učitelé, pokud jim k tomu dáte příležitost. A vlastně kvalitní učitel by podle mě měl mít 2 zásadní kvality. Měl by mít rád děti a měl by být dospělý. To znamená, měl by mít nějaké hodnoty, postoje a v sobě řád. A mně se občas zdá, že na to zapomínáme, že přes všechny ty procesy a změny RVP a věci, které se snažíme zavádět do systému, takže zapomínáme na to, že škola jsou děti a učitelé, kteří by měli být v respektujícím prostředí, v důvěře, v radosti. A pak se to, o čem tady sníme a diskutovalo se předtím, tak to se prostě stane. Jenom se pojďme soustředit na ty lidi a dát jim důvěru a prostor. A ono už to v tom společném vědomí nějak je. Pane
Pane Hřebecký, obracím se na vás, jestli i s vaší zkušeností jakožto bývalého ředitele, právě třeba ti ředitelé a ředitelky jsou ten klíčový článek nebo mezičlánek právě mezi zřizovateli, mezi rodiči a dětmi, jestli vlastně oni hrají tu klíčovou úlohu a roli. Ano, hrají. A už tady padlo v tom prvním panelu otázka dopoledne. Decentralizace. Dopoledne, ano, podle Pavlova kalendáře. Že v té decentralizaci skutečně jsou zcela klíčovými aktéry, ale nejsou tam sami. Máme tam, už jste zmínili, ty zřizovatelé. Někde jsou v tandemu, někde jsou vepři, někde jsou navzájem úplně míjející se. Ta čeština je nádherná. Prostě. Čeština, ano, já jsem to tady slyšel takhle, jak toto. A strašně moc záleží na tom, jaká je mezi nimi důvěra. Jestli ta důvěra vytváří mosty, anebo jestli je tam a priori nedůvěra, která vytváří v lepším případě vákuum a klid zbraní, v horším případě různé více či méně vyhlášené války. Pane Bulante, tady už vlastně zaznělo v té dopolední části, když se udržím u té, já se omlouvám, mě se to hrozně líbilo, když jsme se bavili o tom, že vlastně ty rámcové vzdělávací programy jako umožňují relativně, nebo to zaznělo tady od Markéty Popelářové, umožňují jako relativně velkou dávku svobody a autonomie. Co udělat pro to, aby se to využívalo maximálně v tom pozitivním slova smyslu na jednotlivých školách, aby to využívali tu svobodu a autonomii i tam, kde to zatím třeba nevyužívají. Jo, děkuji. Já jenom doplním, že ten dopolední panel byl pravděpodobně hodně dlouhý, protože tady je úžasný prostor se dívat, jak se všichni občerstvují po té vyčerpávající dopolední akci. Úžasný prostor. Teď doufám, že jste nebyl návodný, že zbytek se nezvedne a neodejde tam už taky. Ne, děkuji za tu otázku. Ono se opravdu jako hodně diskutuje nad tím, jestli je skutečně nezbytné to RVP nějakým způsobem zásadně měnit, protože se jako řeší to, jestli se využil ten potenciál toho stávajícího. Já bych o tom spíš přemýšlel jako o té celospolečenské změně. To znamená, ta by měla mít nějaký začátek, nějaký směr. Bavili jsme se tady o té hoře, o té výbavě. Takže určitě současné RVP nabízí obrovský prostor pro školy, které chtějí a mají to proč. A protože vidíte, že sedím na židli ministra propagandy, tak já skutečně jako, jestli něco cítím, tak je to důležité, jako, že školy mají vědět, proč se mají měnit. A tato ta kampaň, věřím, že by tomu mohla pomoct, protože pak využijí jakékoliv RVP, současné, stávající, ale můžeme udělat jako sebelepší RVP a pokud to proč tam nebude, tak nebude nic. Paní Neumajerová, my jsme tady narazili i na tu roli rodičů v té předchozí části. Jaká je, jaká by měla být? A můžete i vy z vaší zkušenosti říct, že někdy právě možná tady ta část je komplikovaná, že jako rodiče mnohdy prostě nechtějí ty změny a chtějí, aby se děti vzdělávaly tak, jak se vzdělávali oni, když byli dětmi? No, moje zkušenost není komplikovaná. Já mám jako potřebu zavolat, my už jdeme na tu horu, kde jste? Jako už to jde, naše škola, nebo naše škola, pro mě to naše škola, je to škola, do které chodí naše děti, nebo chodili některé, některé už jsou pryč. A ta škola se na tu horu vydala, už s tím stávajícím RVP. To je něco, co jako vlastně není až tak jako důležité. Důležité bylo, že učitelé věděli, kam jdou. Říkali, my bychom vaše děti rádi dostali na horu, ale bez vás to nedokážeme. Pojďte nám s tím pomoct a pojďme společně s dětmi hledat cestu, jak se nahoru dostaneme. A tak je, jako, pardon, mně to přišlo trošku takové jako depresivní, tak není. Na té hoře už je spousta škol, spousta rodičů, učitelů a bylo by super, kdyby tam nezůstali sami. A to, co se tady v první debatě objevovalo, proč se to nestalo se stávajícím RVP, kde se to zaseklo, co je ta věc, která i s novým RVP umožní školám a učitelům se vydat na tu cestu. No a jak je přimět, jak je přizvat, aby tady na té hoře bylo, když zůstaneme u té metafory, více lidí? My přidávám se k ministerstvu propagandy.
Po tu dobu, co my naši školu měníme společně s našimi učiteli, tak sdílíme to, co se tam děje. Říkáme všem dalším rodičům v našem nejbližším okolí, ale vlastně i tu školu otvíráme. Nabízíme, přijďte společně s vaším zřizovatelem, učiteli, přijďte na návštěvu, přijďte se podívat, v čem ta změna je. A rodičům vysvětlujeme, nebojte se, ten dopad pro vaše děti bude takový a takový, má to přínosy. Ano, má to nějaká negativa, například blížící se přijímací řízení na střední školu, je takový lehký jako zlom, nějaké nejistoty dětí i rodičů i učitelů, to by nám dost pomohlo, kdyby se změnilo. A myslím si, že by to pomohlo mnoha rodičům v tom, aby dali škole důvěru, aby výuka mohla probíhat jinak. Pane Hřebecký, jakou roli hrají nebo by měli hrát zřizovatelé v tom systému změny? Protože nevím, jestli právě třeba tohle není trošku opomíjená část celého toho systému. My jsme si to převedením mnoha věcí na zřizovatele a zároveň tak trošku vytvořením vákua, kdy některé kompetence nebyly úplně jasně dány nikomu, tak trošku zůstávají ve volném prostoru, tak hodně zkomplikovaly. Tím, že zřizovatelem základních a mateřských škol jsou typicky obce, tak vlastně ten ředitel školy má jako svého partnera starostu, případně radního pro školství, což jsou lidé, kteří byli zvoleni většinově proto, že mají důvěru sousedů. Je to na hodně malých obcích kolikrát a jsou to i neuvolnění lidé, takže mají své civilní zaměstnání a ani ředitel, ani stát nemůže dost dobře předpokládat a očekávat, že bude mít proti sobě odborného partnera. Takže my potřebujeme, aby všichni tahli za jeden provaz, ale i při nejlepší vůli mnohý zřizovatel neví, kde ten konec provazu je, případně jak se za něj tahá. A to není řečeno, jako, že je to jejich vina. Oni dělají to nejlepší, co můžou, oni to myslí dobře, buďme rádi, že to vůbec někdo vzal v mnoha obcích, že tam máme někoho, kdo chce vykonávat tu samosprávu. Ale zkrátka jsme na ně nahrnuli toho hrozně moc. A proti tomu máme toho ředitele, na kterého jsme také toho nahrnuli hrozně moc. Takže ten systém skutečně je v tomhle velmi destabilizovaný v mnoha místech. Na druhou stranu naštěstí je spousta příkladů velmi pozitivní praxe, ať už u ředitelů, o tom mluvil Pavel, a on sám je jedním z těch příkladů, ale máme i praxe výborné z hlediska zřizovatelů. Je kolikrát skutečně až dojemné, jak se dá parta nadšenců dohromady, vytvoří kandidátku, ovládnou zastupitelstvo a najednou se věci dějí a jdou. A ta škola má nádherného partnera, kolikrát partnera, který předbíhá tu školu, ale nabízí tu pomocnou ruku a to je potom radost to pozorovat, zvlášť když se to trefí do té synergie i s tím ředitelem. A takovýto zřizovatelé jsou skutečnou špičkou, kteří mají naprosto referenční praxi v podpoře svých škol. Jsou to ti umožňovači, kteří mají kolikrát k tomu i zdroje, takže i materiálně tu školu podporují, kapacitně tu školu podporují, odbřemenují toho ředitele nad rámec toho, co by mohli a měli. A potom se ty věci skutečně daří. Pane Škramlíku, předpokládám, že vy s tím asi budete souhlasit a možná se teda vlastně ještě i doptám na vás, na váš názor, jakožto ředitele právě ve vztahu k těm zřizovatelům, jak to funguje a pokud byste mohl zase vy uvést příklad té dobré praxe z vašeho úhlu pohledu, tak co by to bylo? Já to mám možná trošku jednodušší, zmiňoval jsem, že jsem v jedné škole 20 let, ta škola byť je z Litvínova, který je socioekonomicky znevýhodněnou oblastí a je to škola standardního typu 450 dětí, kde je spousta dětí s podpůrnými opatřeními, bereme všechny děti, tak přesto v tomto regionu jsme škola privátní. Takže i privátní v tom smyslu, že děti mají u nás příspěvek na vzdělávání 900 korun měsíčně a za to mají už všechno bezplatně. Takže jsme taková anomálie, ale ten
zřizovatel, když mě najímal na tuto pozici, tak mi dal obrovskou důvěru v tom, že mi řekl, já ti věřím, že jsi pedagogickým lídrem a věřím, že budeš školu dělat pro děti a já doufám, že to dokážu vracet. Co bych zmínil jako příklad dobré praxe je, že jednatelé se mnou velmi často mluví o tom, co se ve škole děje. Jednatelé jsou aktéry jednání s rodiči, podporují školu a zároveň mi dávají zpětnou vazbu na to, co se ve škole děje. A to bych přál každému řediteli, aby každý ředitel měl nějaké rozumné bilanční hodnocení, aby se zpovídal ze svojí práce, ale ne z toho, jestli je opravená budova, nebo jestli jsou nová světla, ale z toho, jakým způsobem se vede pedagogický proces, co učitelé dělají, aby to doteklo přímo k dětem, jakým způsobem se učí, ale i jaké mají výsledky. A to je to podstatné, proč tam ten ředitel je. A je skvělé, když má zřizovatele, který se na tohle to dokáže ptát a dokáže tu ředitelskou práci reflektovat. Paní Popelářová, vy jste mluvila o tom, že když učitel chce, tak i v tom dnešním systému může. Vy narážíte na nějaké bariéry, překážky, ať už právě třeba ze strany učitelů, anebo naopak ředitelů, lomeno, zřizovatelů, které vám brání v nastolování těch změn právě v konkrétní výuce? To může být ošemetná otázka. To může. Já si myslím, že tady není nikdo, kdo by mi vyloženě bránil. Nikdo, kdo by říkal, Marka, to takhle to nemůžeš dělat, protože já si myslím, že málo kdo ví, co v hodinách dělám, což je ale další zásadní problém. A nebo to je dobře možná teda tím pár. A já jsem někdy slyšela, ještě předtím, než jsem začala učit, že učitelství může být velmi jakoby osamocená práce, povolání. A já jsem si říkala, jak to může být, když tam přece člověk je v kabinetu s učiteli a ve třídě s 25 žáky, ale opravdu to tak někdy může být, protože pokud vedení školy nebo další kolegové nemají zájem na té výuce nějak spolupracovat, tak se to zkrátka samo neděje. My i většina českých škol, jak je to dáno historií, tak je velmi uzavřená. A to jak jako fyzicky, že máme staré budovy, kde jsou prostě neprůhledné dveře, tak i co se týče toho jako nastavení, že se do hodin moc nezveme žádné lidi, jenom někteří učitelé se odvažují třeba pozvat si tam jako experty, odborníky z toho reálného světa, což je mimochodem i věc, na které já bych chtěla zapracovat, víc si zvát lidi do hodin, zároveň ale vím, že to je velmi jako náročná věc, protože v momentě, když si pozvete člověka do hodiny, tak ten člověk vidí, co se tam děje, možná nějakou situaci nezvládnete úplně jako skvěle, tak to člověka vede k tomu, nebo toho učitele mě, to vede k tomu, že se říká, no tak prostě se tam toho člověka nepozvu, nějak to zvládnu sama, jo, pustíme si video, pustíme si dokument, ale je to škoda. Takže není to nikdo, kdo by mě vyloženě bránil, ale vlastně není to ani nikdo, kdo by do mé výuky viděl, aby mi v něčem mohl bránit. Pane řediteli, byste chtěl doplnit? Já na to jenom chci reagovat, protože tohle všechno zařizovat jde. A pokud je ředitel, který se stará o pedagogický proces, tak tu školu prostě velmi jednoduše otevře. Otevře ji rodičům, aby se mohli podívat na výuku. Otevře ji návštěvám, aby se mohli podívat na výuku a nějakým způsobem dát zpětnou vazbu na to, co se v té škole děje. Zařídí dokonce to, aby se učitelé navštěvovali mezi sebou, aby dělali vzájemné hospitace. Dneska máme spoustu procesních nástrojů k tomu, aby učitelé mohli učit párově a tandemově. Je spousta projektů, kde se dá zařídit, že odborník může přijít do praxe, může do třídy, může přijít i rodič. Takže tohle se všechno jako velmi jednoduše může dít a my jako ředitelé to můžeme zařizovat. A je škoda, že to někteří ředitelé nedělají. Děkuju. Já chci jenom dodat, že vím, že to jde, takže bych si přála, aby to bylo nějakým jako normativem na většině škol, protože nestačí jenom vědět, že to možné je, ale přesně potřebujeme toho ředitele, který řekne, ano, opravdu je dobré mít ten tandem nebo zvát si ty rodiče a vytvořit podmínky, kdy to
tomu učiteli jako umožňuje to dělat. Že na to má prostor, že na to má znalosti, že na to má čas v rozvrhu. Pane Volante, když se bavíme právě, nebo bavili jsme se i o té jako revizi RVP, tak je, a trošku narážím i na to, o čem jsme se bavili, jako je potřeba zásadní revize, anebo se můžeme pohybovat v rámci těch mantinelů, těch programů a pravidel, které už máme, a ty využívat na maximum? Zásadní. Tak jak k tomu teďka přistupujeme, tak nechceme způsobit to, co se stalo v té první změně. To znamená, že jsme tam zavedli spoustu nových termínů, pojmů a pak jsme trávili roky tím, že jsme je vysvětlovali. Takže jestli ten přístup teďka je jako v něčem jiný, tak nezavádíme nové pojmy, využíváme to, co pedagogové znají. To, co ale jako chápeme, že musí být jinak, a to je důraz to, co v tuhletu chvíli i v tom současném RVP máme, ale jsou to ty zmíněné klíčové kompetence, gramotnosti, řekněme jiný způsob výuky. A to jsou jenom jako větší důrazy na části RVP, které aktuálně už tam máme. Nezavádíme úplně nové terminologie, ale snažíme se využít a trošku proměnit to RVP ve smyslu důrazu na tyhle ty klíčové prvky. Paní Neumajerová, když rodič chce něco změnit nebo chce se k něčemu vyjádřit, co má udělat? Zůstat aktivní součástí vzdělávání svého dítěte. Zajímat se, zjišťovat, snažit se pochopit to, co se ve škole jeho dítěte děje, doptávat se učitelů různými způsoby, zkoušet to stále a znovu velmi trpělivě, vstřícně, neagresivně. A když třeba někdy narazí na negativní reakci a může to vést k nějakému demotivování? V Unii rodičů učíme rodiči, aby se dokázali ptát, zajímat se, aby se uměli propojit s dalšími rodiči, aby se dokázali podívat do jiné školy, například jak tam to funguje, aby měli srovnání, co je běžné, není běžné, jak to může fungovat jinak. Trošku nám přijde jako výzva to, že velká část rodičů je spokojená se stávající podobou vzdělávání, což je velkou překážkou, ale tím s tou snahou je propojit, ukázat jim, že jsou jiné cesty, tak to si myslím, že je nějaká možnost posunu i pro ty rodiče. To, co tady zaznívalo, komunální politika, opravdu jako začít mimo tu školu. Využívat to, co existuje. Skvělá síť mapů je otevřená i rodičům, nejenom učitelům. Využívat různé komise vzdělávání tam, kde existují. Ale jako předpoklad je, že to ti rodiče ví, že vůbec tuší, že něco takového, takové možnosti mají. Takže pro nás je úkol zviditelňovat tady ty možnosti, kde rodiče se mohou zapojit. Marcelo, ty jsi zmínila, že za těch sedm let, nadace blíž k sobě, že jako pozoruješ řadu změn tím pozitivním způsobem. Jo. Ale na druhou stranu zajímá mě, jako co jednotlivec může udělat, abychom tedy dostáli toho dnešního hesla, že změny jsou, změny se dějí, a že ke změnám může přispět každý z nás. Já si myslím, že to jsou právě ty kompetence, o kterých tady mluvíme. Jo. Nebát se udělat tu chybu a vystoupit vůbec z té role oběti, jo, kterou tady jako máme nějak hodně zakořeněnou. Jo. Takový to, že tohle nemůžu, protože ministerstvo něco, protože támhle to něco, protože támhle to. Každý můžeme nějak tvořit. Jo. Ale přesto ještě já tady musím reagovat na jednu věc. A trošku se tady tomu usmívám, protože já vlastně jsem dřív učila, teď 7 let pracuji v nadaci, kde vlastně slyším tyhle ty krásné příběhy, jo, toho, vidím toho Pavla Škramlíka, jak to jako funguje a vždycky se tak jako říkám, jo, ten svět je krásný, krásně se to mění, děje se to. A dneska vlastně celou dobu i když mluvím o těch, když v tom týmu povídám, když si říkají, jo, ty jako tak jako radostně na všechno, jak se to všechno hezky děje. A já i z tohohle důvodu jsem se vlastně vydala zpátky do té praxe a začala jsem znovu učit. Jsem s členkou sociální komise za zřizovatele, kde mám na starosti místní školu, a začala jsem lektorovat učitele. A musím říct, že tady pod sofou, musím říct, že zejména to lektorování učitelů je pro mě velká jako vystoupení z té bubliny.
a i to setkávání s řediteli, je, ta realita je prostě podle mě fakt hodně jiná, než se tady povídáme. A na to bychom se měli zaměřit, jak to zařídit. A znova to opakuju, bylo to v tom prvním panelu, to zaznělo. Jo? Už je tady krásný dokument, jak se dělá dobrá škola, za ten jsem hrozně ráda. Ale jak to zařídit, aby se ty informace a ty debaty, které tady probíhají, prostě dostali k tím lidem, jo. Já mám nápad třeba, že tady Pavel Škramlík by mohl udělat one pager pro ředitele, jak být šťastným ředitelem, jo. Protože já se s nima běžně nepotkávám. Jo, půjdete do toho? Je to závazek? Nebo třeba na ministerstvu, že byste jim nějak pomáhal s tou propagandou, jo. Na to ministerstvu propagandy. Já bych ho jmenovala jako prvního pro ředitele, jo. Protože myslím si, že... A říkala jsem si, jak se to vlastně udělal, že dokážete být v tom systému takhle šťastný, protože ten systém podle mě jako nepřipravuje na ten pedagogický leadership. Teď je teda lídr školy, za to jsem moc vděčná, ale donedávna to ředitelské vzdělávání bylo o těch papírek, protože my jsme donedávna říkali, že chceme toho ředitele, který dělá toho ekonoma. A teď najednou jako říkáme, že chceme takovýhleho ředitele, na tom se tady všichni shodneme. Ještě chceme, aby se shodli všichni další zřizovatelé a jak to udělat teda? A jak vy to jste to udělal, že jste takovým nešťastným ředitelem? A za 10 let to musela... bude dělat umělá inteligence a ředitele už nebudou potřeba. Jo, ale že jsem úplně u sebe cítila vlastně, jak jako ta energie toho, že ty změny jsou možný se v té praxi jako, protože nepotkávám Škramlíky, pardon, ale a nepotkávám Dany Pražáky úplně, který jsou nadšený, tak pořád prostě myšleme na to, že jako jak to udělat a jak to tady z té naší bubliny nadávat k těm lidem, do těch škol, k těm učitelům a k těm dětem. Díky. Já budu reagovat. Jo. Možná je dobře, že nepotkáváte jenom mě. To je první věc. Druhá věc je, já můžu mluvit jenom ze svojí praxe ředitele školy, protože jsem prošel dlouhou osobní transformací. A vlastně já si ani nemyslím, že se dají měnit ostatní, že já nějakým způsobem můžu měnit svoje kolegy. Já jenom můžu mít nějaké hodnoty a postoje a můžu mít nějaký přístup, který vlastně sám o sobě zařizuje to, že kolem mě se to děje. A věřím na to, že pokud já se nějakým způsobem chovám, žiju nějak, snažím se budovat vztahy, podporovat respektující přístup a klima, tak moje zkušenost je, že to přes ty učitele doteče až k těm dětem. A pak se ve škole můžou dít zázraky. A ta moje cesta byla velmi jednoduchá. Já jsem před 20 lety dostal nabídku od Karla Derfla, mého kamaráda, ředitele, pojď do projektu Trvalá obnova školy, u kterého byl zrovna Ivo Jupa. A 2 roky jsem měl možnost se vzdělávat a vlastně hodně přemýšlet o tom, jaká je moje osobní vize. Jaká je moje osobní vize jako člověka, osobní vize jako ředitele. Přes osobní vizi jsem se měl možnost dostat k tomu, jakou školu chci, jaké předpoklady má mít ta škola, kterou chci vést, jak zařizovat, abych třeba koučovacím přístupem, otázkami přivedl lidi k tomu, aby tu společnou vizi naplňovali, jak ji vůbec vystavět. No a pak, když už jsem se po 10 letech v roli ředitele začal poměrně nudit, tak jsem šel cestou koučovacího přístupu a vzdělávám se 10 let v Akademii Lipchavy, ale tou podstatou, a jak to vlastně zařizovat, odpovídám teď možná na tu otázku, je dát těm ředitelům prostor, aby mohli zažít v radosti to, co jsem měl možnost zažít já. Osobní transformaci, protože to je podle mě cesta, jak se to může propsat přes učitele k dětem. Děkuju, paní Popelářová, poprosím vás jenom velice stručně, protože bych pak rád ještě dal hlas jednomu důležitému člověkovi, který tady je. Nasadím tempo učitele, kterému za chvíli zvoní. A jenom jsem chtěla to doplnit, že tady tomu se říká HLPčka v novinařině, hluboké lidské příběhy. A myslím si, že to jsou přesně, to je vlastně přesně ta cesta, skrze kterou my můžeme měnit školy a vlastně šířit ty změny v RVP, ukazovat ředitele, kterým se to daří, ukazovat učitele, kteří už tak učí. A třeba to i vysvětlovat dětem, co je RVP, podle čeho se to vlastně učí, protože
mně nepřijde fér, aby se dítě prošlo od první do posledního ročníku střední školy a nevědělo, že vlastně existuje dokument, podle kterého se jeho ředitel a učitel celou dobu řídil. No tak to jste mi krásně nahrála, děkuju, protože tady se bavíme jako nádherně, odborníci, experti, ale máme tady i zástupce těch nejdůležitějších a to jsou právě studentky a studenti. Je tady slečna Eliška Felcmanová. Eliško, dobrý večer. Jestli vás můžu poprosit, jestli půjdete sem za mnou na pódium. A potlesk pro Elišku, prosím. Tak mě by strašně zajímal váš názor a vaše zkušenost jako studentky, vlastně jestli vám škola dává to, co vy od ní chcete, jestli jako pozorujete nějaké změny, o kterých se tady krásně teoreticky bavíme a případně jako jaká je poptávka vás jako studentky a vás jako studentů, co vlastně po škole chcete? Tak já vlastně chodím teďka do prváku na střední škole a chodím do stejné školy, kterou moje máma navštěvovala před 28 lety a když jí... Jste napráskala věk vaší maminky. A když jí vlastně popisuju, co se tam učíme, tak ona říká, že se to učili úplně stejně a přijde mi hrozně jako zvláštní, že když se třeba kouknu na technologie a takové ty věci, které se za těch 28 let a za ten čas prostě dokázaly změnit, a v tom školství to tak jako není a je to pořád stejný. Furt vám promítají přes takové ty promítačky na stěnu? No, jo. No. A vlastně ráda bych, aby se na školách změnilo to, aby děti nebyly smutný, že chodí do školy, nemuseli brát třeba kvůli škole prášky na úzkosti, a těšili se do té školy, nemuseli odpočítávat hodiny a minuty, kdy už konečně půjdou domů, protože takhle to tak jako je. Ráda bych, aby třeba škola umožňovala technologie mít při hodinách, protože tahat každý den 20 učebnic do školy, domů, je to prostě hrozný. A to my musíme každý den vlastně. Ráda bych, aby škola třeba, co se týče přijímaček, připravovala, protože jelikož jsou přijímačky z učiva do 8. třídy a vždycky se píšou v 9. třídě po prázdninách, vlastně takové prověrky, jak by přijímačky měly vypadat. A já jsem třeba na začátku měla 5 bodů a jenom díky tomu, že jsem se já sama učila každý den 5 měsíců, tak jsem se vyšplhala na konci na nějakých 44 a škola na to vůbec nepřipravovala, na ty přijímačky, ani jako psychicky, ani co se týče toho učiva, který tam měli. Ráda bych, aby škola ještě podporovala děti, co se týče, aby se uměli vyjadřovat na veřejnosti a aby uměli jako pracovat v týmech, protože to se nepodporuje. A aby se třeba i líp prověřovali lidi, kteří ve školství pracují, protože na staré škole jsem se setkala vlastně s asistentkou, která i konkrétně mě pomlouvala z částí třídy. A je to hrozně špatně a prostě bylo mě to nepříjemné a bylo to ostatním nepříjemné. A takovýhle lidi prostě v tom školství jsou a jsou skoro všude, jenom se o tom prostě neví a nemluví se o tom. Takže to bych ráda, aby se změnilo. Eliško, jste skvělá, děkuju moc. Díky. Možná, pane ministře, nechtěl byste Elišku jako poradkyni? Jo. Jo, tak máte job teďka nový, jo, jsem vám domluvil. No, to nevadí. No, to ještě k těm penězům jsme se vůbec nedostali, že to by bylo úplně samostatné téma. Dámy a pánové, já vám moc děkuju za tuhle velmi zajímavou debatu i Elišce za ten jako velmi podnětný příspěvek a myslím, že se můžeme přesunout potom k samotnému křtu kampaně. Tak mi dovolte vám všem poděkovat, určitě bude ještě příležitost v tom neformálním setkání, ale hosty byli Marcela Murgašová, Jana Neumajerová, Markéta Popelářová, Pavel Škramník, Matěj Bulant a Miroslav Hřebecký. Díky moc všem. Tak a pojďme tedy na samotný vrchol dnešního večera a to je křest kampaně.
Tak poprosím hosty, aby přišli na pódium, protože budeme křtít tady jako virtuálně jenom přípitkem. Ministr školství Mikuláš Bek, Ivo Jupa, ředitel NPI, paní Dana Brandenburg, předsedkyně správní rady nadace České spořitelny. Poprosím také Tomáše Jindříška, Marcelu Murgašovou, Jiřího Mádla, už jsem ho viděl, že dorazil. Jiří, i ty pojď prosím k nám jako tvář této kampaně. Poprosím také paní Hanu Hradeckou, zakladatelku Blíž k sobě, Lenku Felcmanovou, předsedkyni Sdružení SOFA a Libuši Tomolovou z Abakusu, jednoho z podporovatelů této kampaně. Tak doufám, že jsem vás všechny tady přivítal. Tak dobrý večer, už jste všichni. No a poprosím o několik slov, co se týče vlastně, že na tom křtu se má vždycky něco popřát, tak co byste popřáli kampani a iniciativě Změníme oslovy, tak pane ministře, jestli můžeme začít u vás, prosím. Aby změnila osnovy. Výborně. Poprosím paní Brandenburg. Pan ministr byl velmi stručný, tak já možná jenom řeknu, že pro nadaci je zásadní to téma kompetencí. My se snažíme opravdu podpořit rozvoj kompetencí dnešní mladé generace. A někteří to evidentně nepotřebují, jako třeba Eliška tady, ale myslím, je velká spousta těch, kteří to potřebovat budou, aby mohli prožít úspěšný život. Takže já bych kampaní popřála, aby se z pražského Opera rozšířila až do těch nejvzdálenějších koutů České republiky. A hlavně, aby díky té kampani si co nejvíc učitelů, ředitelů a rodičů uvědomilo naléhavost a nutnost těch potřebných změn ve vzdělávání. Děkuju. Lenka Felcmanová. Tak já si moc přeju, aby i díky této kampani se děti do školy těšily a těšili se tam i učitelé a ředitelé. Děkuju. Ivo Jupa. My máme takové okřídlené, neúplně odborné úsloví, buďte šikovní, vždycky, když se podporujeme v rámci NPI, tak já bych nám všem přál, aby jsme byli šikovní a aby ta kampaň byla šikovná, pokud se to takhle dá říct, ale už jsem to řekl, takže evidentně dá. Díky. Jiří Mádl. Já bych si přál, aby se podařilo změnit osnovy a aby se je podařilo měnit nadále podle toho, jak se bude měnit svět kolem nás. Díky. Hana Hradská. Já bych si přála, aby se přidali rodiče a učitelé a aby tahle ta kampaň byla živá. Děkuju. Díky. Libuše Tomolová. Já mám vlastně totožné přání jako paní Hradská, aby kampaň měla co největší dosah na rodiče a přesvědčila, že je, že změna je nezbytná. Díky. Tomáš Jindříšek. Tak to, co tady zaznívalo o ministerstvu propagandy, my jsme primárně tu kampaň designovali mimo tady tu sociální bublinu, tak já bych si přál, aby to tak vydrželo. Díky. A Marcela Murgašová? Já už skoro nemám co dodat, protože souhlasím s tím všechno, co jste řekli vy. Ale ještě jedna věc mi k tomu napadá. Nezapomínejme na to, že děti mají duši, a že i učitelé potřebují opečovávat svoje duševní zdraví, protože bez well-beingu učitelů nemůže být well-being dětí. Tak to je něco, co bych chtěla doplnit. A že pokud po dětech chceme nějaké kompetence, třeba spolupracovat nebo dělat chyby, takže musíme mít odvahu být jim příkladem. To znamená začít spolupracovat a nebát se u toho dělat chyby. Tak, díky moc všem a poprosím tedy, abyste se ujali skleniček. Přiznám se tedy, že jako už jsem křtil třeba klavír nebo knížku, ale že jsem nekřtil nikdy kampaň, tak to bude takový jako virtuální přípitek. Prosím vás všichni, jestli máte co pít, tak si můžete připít. Nebude se polívat nic, Tomáši, ne? Nebo, že... Ne. Ne. Prostě vy si jenom ťuknete a tím pádem se to pokřtí. A jestli už také máte skleničku, tak se můžete také připojit k hostům tady na pódiu a popřejeme tedy kampani, aby to všechno, co vy jste tady zmínili, aby se to přetavilo v realitu, abychom měli víc takových Elišek, jako tady zaznělo. Děkuju moc a tímto... Ano, ťuk. Tímto tedy uzavíráme tu oficiální část večera. Já mám ještě jedno takové překvapení, které nebylo domluvené a pozval bych Lucii Ellingerovou z nadace České spořitelny a Markétu Bekovou
s NPI, aby mi pomohli jako tady nejbližší spolupracovnice projektu. A v zázemí je takové překvapení jedno, jestli by mi ho někdo přinesl. Už je tady připravené. Ono, jak se říká, dámy a pánové, úspěch má mnoho otců a matek. Ale to je chtěné v tomhle případě. Dost často je to nechtěné samozřejmě. Ale přece jenom ta matka jenom jedna. A to je tady Marcela Murgašová z Nadace blíž k sobě, která s tím nápadem přišla. Podívejte se, jak to dopadlo. Tak děkujem, že jsi nás dala dohromady všechny. Já jsem si říkal, jestli bychom teď neměli třeba něco zaspívat, jako Happy Birthday nebo něco takového, ale... Já bych chtěla ještě jenom, že by to nebylo bez zakladatelů nadace, který mi tomu dali prostor. Takže i Haně Hradské a Martinovi Vohánkovi bych chtěla poděkovat, že neustále chtějí dělat změny, chtějí inovovat a nestrácejí energie a dávají mi tolik prostoru, abych mohla spoustu věcí vymýšlet. Děkuju. Děkuju za poděkování. Už tečeme do basketbalu, tak už to nebudeme protahovat. Díky moc za vaši účast, díky vám za vaši pozornost a určitě budu rád, když se ještě uvidíme u skleničky něčeho perlivého. Díky, hezký večer.